Milovníci a příznivci cyklostezky Bečva se 7. října oficiálně rozloučili s letošní sezónou. V 10 hodin se vydali od splavu na ohradě ve Vsetíně na společnou výšku do Halenkova. Tam se setkali s cyklisty z opačného směru, tedy z Velkých Karlovic. Cyklostezka Bečva přitahuje do regionu turisty z celé republiky. Co nás těší, je čím dál vyšší návštěvnost. Letošní sezóna si připisuje až 150 tisíc lidí, kteří využili cyklostezku Bečva v tomto úseku, což je pro nás neuvěřitelný potenciál cestovního ruchu. Má velký význam, zvláště v dnešní době, která je taková pohnutá a v podstatě Tuzemsko je nejbezpečnější zemí a ti lidé si to uvědomují a vyhledávají ty turistické cíle zde. Navíc myslím si, že aktivní trávení volného času je v současné době jin, takže má pro nás velký význam. Cyklostezka je skutečnou chloubou tohoto regionu a její atmosféru přijíždějí ochutnat i lidé z jiných regionů. Samozřejmě dovolená je aktivní na kole, takže většinou teda s manželkou oba dva jezdíme na ty kola i po republice. No. Takže byli jsme s dcerou na cyklostezce Dunaj z Německa do Vídně, do Čech zpátky. Takže se nám to líbilo. Takže hodně jezdíme. No. Když můžete srovnat cyklostezku Bečva s jinými cyklostezkami, třeba i s tou zahraniční, tak jak si stojí? Bečva je teda špica. No, já tady hrozně rád jezdím a takových stezek je málo, opravdu. Když to jde tak do Přerova, takže to jezdím, takže to kvitus opravdu skvěle. Není náročná a její prostředí je úžasné, dodal jedním dechem pan Oldřich, který vyráží na kolo třeba i v zimě a za rok najede okolo 2000 kilometrů. Směrem do Valašského Meziříčí míjí cyklostezka i bike arénu v Semetíně. I s ní má Vsetín velké plány. A tím naším velkým snem je vytvoření zázemí na začátku Semetína, kde by byl vlastně nějaký infopoint, toalety, možná převlékárna, možné občerstvení, tak, aby v podstatě člověk přijel na parkoviště, mohl se tam převlíct a vyrazit na bike arénu. To je takový velký sen. Cyklisté se v okolí Vsetína mají na co těšit. Sezóna na cyklostezce je oficiálně uzavřena, ale dokud bude počasí přát, stále bude vytížená. Její oficiální otevření se odehraje koncem měsíce dubna v roce 2018.